Roman přikryl na kotouči. Petr Jánský se najíždí do šance. Blafák a je to gól! Petr Jánský krásně vymíchal Juraje Šimbocha. Tak to je parádní úvod pro domácí rytíře, tedy už v první minutě po 54 sekundách jdou do vedení 1-0. Marek Růžička za bránou, Jašek, Beagle a Marek Růžička vyrovnává na 1-1. Polský reprezentant teď vybojoval kotouč pro Friedek a je to gól, tak to byl Wingl. Naprosto přesná střela. Friedek Místek se opravdu zlepšil ve druhé třetině. Dobře brání střední pásmo. Kladno se jen těžka dostává šancí, ale teď Jankos dává gól na 2-2. Tak když to nešlo připravenými kombinacemi, tak se kladenským rytířům podařilo dostat do šance po několika odrazech a Jan Klos našel mezeru nad pravým betonem Juraje Šimbocha. Jan Klos zaváží puk do pásma, ale teď se srazil s Davidem Tumou a Marek Růžička jde dopředu a je to gól. Tak Marek Růžička napřáhl příklepem. A byla to taková rána, že i přes zákrok Miroslava Hnuljaka se puk setrvačností dostal za jeho záda.